A já jsem Maki a vítám vás u dalšího videa z Bubblegum Simulatoru a dneska budeme skákat po těch hezkých krásných šutrech, které svítí. Ale předtím si koupím lepší žvejku a můžu si dovolit jenom tuhle. No, aspoň o tu jednu lepší. Jasně, tuhle si jo už máme. A my se jdeme podívat, jo. A chci si koupit novýho peta. Jdem do pětky. Všimla jsem si, že ve čtvrtém portálu v pátém máme nový portály. Tady. A chci si koupit tohohle peta. Protože mám fakt hodně, takže si to chci koupit. Vypadá krásně to vejce. Hustý. New pet. Oho, nějaký nový pet. Počkat, takže si klejmneme tohleto. A jdu si vzít peta, protože ten je fakt luxusní. Ten je fakt luxusní, ale místo kterého, místo tohohle. Ten dává nejmín. Tohle je fakt hustej. Že jsme si koupili ještě jednoho? Ne. Jdem skákat. My jdem skákat směrem, jo. Uděláme si trošku větší žvěkačku, teďka ji absolutně nevidím. A ještě si něco klejpnem. Super. Jdem skákat, ale vůbec nevím, kam vyskočím až. Budu se snažit nepadat, protože padání je moje slabá stránka, nebo takhle příšerná stránka, kterou nemám ráda. A padám furt. Jasně, jak jsme spadli zpátky. No tam nedoskočím, tak doskočím aspoň sem. Skákání nesnáším. Byla jsem na streamu jednoho klučiny a zrovna tam skákal taky a furt padal úplně stejně jako já. Takže jsem úplně s ním soucítila. Ty vogo, to byl krajíček. Pak nesnáším skákání. Neskočím tam. O, super. Proč takhle nemohly být takhle rychlí ty peníze, jako ty šutry? Ty krystaly. O, zase si můžu něco kliknout. Doskočím tam? Super, krása. To se vezmem? Super. Ježišmarja, proč je to tak daleko? Sem skočím tam, skočím tam. Smrt. co tak vidím v komentářích, tak hodně se mnou soucítíte vždycky, když spadám. Takže vždycky tam píše, to nevadí. Já vím, že to nevadí, ale je to utrpení pro mě. Pak nesnáším. Ne, padám. Až jsem se zadusila. Z toho, pardon. Bože, teďka jsem celá rudá z toho, jak jsem kašlala. Ale budem se snažit. O, teďka jsem srutný dělat, co jsem kdy byla. Seber to. Tohle je šutr nebo ten ostrov? Doufám, že ostrov. Já už nechci skákat, už nechci skákat. Já se chci dostat někam dál. Ale vypadá to, že to je fakt ostrov. Ne, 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 prosím, spadni někam. Ne. Dobrý, aspoň jsme nespadli úplně dolů. Tak jo, ještě jednou. Kolik máme žvěkačky, vůbec nevím. Že ji vůbec nevidím. Prosím, dobrý. Vezmi to, proto. Jo, teďka vidím žvejkačku v černé temnotě. Super. Už tam za chvilku budem. Teďka skočíme sem krásný žlutý škámen. Skoro nejsem vidět. Pomalu ty petové nejsou, ale takhle nejsou skoro vidět. No. Vím, je to nepodstatný, ale prosím, netřískně se do hlavy. Řekla jsem se do hlavy, že já to řekla. Tak ještě jednou. Jo, dobrý, ne, v pohodě. V pohodě, to se jako nic se neděje. Teďka mě zajímá, jak je velká žvíkačka. Jo, velká. tak teďka, ne, teďka už tam doskáčeme, nespadneme. Po třetí tam skáčem teďka, nejsem si jistá.
Teďka si musíme dávat bacha na ten modrý, protože ten modrý je fakt zrádnej. Kde je modrý? Tamhle je modrý. Tak musíme skočit na ten modrý, tam takhle hezky na stranu. Tak skočíme rovnou na ten modrý. Pokud to půjde a nejde, tak skočíme zpátky, uděláme větší bublinku. Ještě sem, jdem takhle na kraj. A jdem to zkusit znova. Prosím, prosím. Oh, super. Modrý máme, takže už tam mačka. Jdeme radši takhle jako na kraj, ať se nebouknem do hlavy. Oh, máme nový, nevím, jak bych to nazvala. Něco novýho. Ale nechci. Je, tady to můžem. Oh, co to je, hustý. Čisto nebudu. Jasný, tady mi něco vysvětluje. Sakra, já nevím, co tam psal, ale... No tak klidně. Já vůbec nevím, co tam už psal. Jo, jestli chci tohleto, nebo tohle. Ne, jdi pryč. S tebou nechci povídat. Nechci s tebou povídat. Jo, hej, já nemám totiž peníze žádný. Teď už jo, zase. Nevadí, to si našetříme, to vůbec nevadí. Ale už k němu asi nepůjdu. My, ale, jdeme. Teďka nevím, který se nám otevřel, jestli v tomhletom. Jo, tak v tomhle tom super. Tady se nám otevřelo. Jo, tady máme jasně 5 penízků, jsou diamantíky. V pohodě. Jo, jasný. Tady kuno, jdem skákat dál. Ježišmarja, to potřebuji. Proč tady taky není trampolína? Já chci trampolínu. Oh, co tady je? Vidíte to? Oh, co to bylo? Vůbec nevím. Nějaká hvězdička? Je, já čumím a nebe. Je. Kam se mi schovaly ty hvězdy? Nevím. Diamantík. Tohle je takový dobrý, že už jsou konečně ty oblaky, jsou konečně modrý, protože tam to bylo tak debilně vidět. Lásko, mám dotaz. No. Co jsou ty hvězdy? Já vůbec nevím, já jsem tam ještě nebyl, to je nový. Ty jsi tam nebyl, ty to nevíš? Sakra. Ale to jsem hájí, když to nevím ani já. Když to nevíš ty, tak to nevím ani já. Jsem se chtěla zeptat jako Václava, co jsou to ty hvězdy, a on to taky neví, jo, protože to ještě prej nehrál. No, takže, ne, že mi tam budete psát, že Markéta, ale vždyť to je tohle a tohle, jak jsi to nemohla vidět? Ne, fakt to nevím, jo, takže... Mějte ke mně soucit, že to fakt nevím, takže mi to můžete napsat, co to bylo. Protože fakt nevím. Je, já nemám skákat. Je-li to. Fakt nevím. No, aspoň může to být užitečný, protože to fakt nevím, takže mi to napište, prosím. Budu za to moc ráda. A ne, že mi tam budete nadávat, že to fakt nevím, protože to fakt nevím. A jo, teďka říkám hodněkrát, fakt nevím, protože to nevím. Ale nevadí, skáčem dál. Jako to mě nezastaví, jako abych neskákala. Ne. Dobrý, máš štěstí, chlapče. Tak jdem skákat znova. Ale tohle už je strašně daleko, protože si všimněte, že prostě skočíme a
skočíme pomalu na druhej oblak, na třetí, že víc už ne. Já vím, musím kupovat jako větší tu blinu, ale hold, nejsou many a já jsem pidlovoký člověk a furt narážím do stejného oblaku. Tak tam nedoletím. Oh, to byl kousek. A už vím, že nemůžu prodávat své peníze za drahokamy. To je špatné. Já už to nechci hrát. Nechci to hrát. Jdu si koupit peta, kašlu na to. Takže. V jakém portálu jsme měli pety? V pátý, myslím. Tohle si jasně vezmu. Si vezmu až za 31 minut. Jdeme se podívat na ostatní portály, na tu bednu s penízkama. Pak máme... Tady máme bednu. Jestli už tam je. Ha, jedna minuta. No, tak penízky potřebuju. Penízku máme málo. Jak tak vidíme. Ne, ještě to nechci prodávat. Vezmeme si tohle. Teďka to můžeme prodat. Super. Vezmeme si zase tady penízky, asi se budeme švíkat. Minutku musíme počkat. A jo, peta jsem si chtěla pořídit. Takže jdem do pátýho portálu. A jdem si koupit zase tohle. Doufám, že dostanu open 1, 3 auto. 1. Jsem magor, ne 3. Sakra. Máme stejného jako tohle. Nepadí. Hned si ho dáme. A místo 21, 65. Místo tohle si dáme zase tohle novýho. Tohle už je level 11. Oni se nějak strašně rychle... Nejsou to ty hvězdičky kvůli tomu, že se upgradujou? Možná mě to napadlo. No. Nebudu si nikoho při... Felixáček. Ne. Jdem si pořídit tohle. Nebo takhle, chci tu bednu. A ještě si podpírám tady penízky. Ne. Žádný takový. Chci si vydělávat sama. Nebo takhle, chci si to kupovat sama. No, super. Tohle si tak, no jasný, vezmem si. A jdem to prodat, ale já zase nevím, jaký to bylo. Ve třetím. Ne, ježiš, v jaký se nakupujou? Já to nevím, ve druhý. Já si to nepamatuju. Jo, co, dobře já. Tohle si klejmnu. Jdem si koupit. Nechci. Žuvačku novou. Aha, ona už stojí tolik. Ježišmarja, proč to stojí tolik? A kolik stojí tohle? 1 025 000 láva? Venom. O, to je hustá. Ne, tak ne. Budeme šetřit. Do příštího dílu budeme šetřit. A pořídíme si lepší žvíkačku opět. A budeme skákat dál. Doufám, že už... Ne, nepůjde mi to líp, že jo? To vím. No takže, v příštím kolu budeme skákat dál, koupíme si novou švěkačku a to bude všechno. Takže se mějte krásně, doufám, že se vám video líbilo a ahoj!